Takže máme tady do prodeje Hondu CB650. Je z roku 79, dovezená z Německa, takže papíry na přihlášení. Motorka je funkční a pojízdná. Jediné, co na motorce je, takže studený start je delší, potom teplý starty už jsou úplně v pohodě, takže ideálně přes zimu si nechat udělat karburátory, vyhodit, vyčistit opravní sady a seštolování. Motorka měla zatuhlou přední brzdu. Předchozí majitel říkal, že to přes půl roku stálo, tak zatuhla. S tím, jak jsem to furt nakládal a vykládal, tak jsem ji celkem rozchodil, takže to nebude nic vážného. Tak, já to srovnám. Má to teda 65 000 km. Co se týče toho stavu, budíky mají ještě pěkný chromy, to samé světlo, jediná odřenina na budíkách je tady, možná to má něco společného s tou odřenou páčkou, by to mohlo někde upadnout. Jinak co se týká vidlic, vidlice jsou suchý, ale jsou tady nějaký místa, jako třeba Thailands, jo, což už bych chtělo prostě vyleštit. Tady už je trošku napadnutý rzí ta trubka, takže ji vyleštit, že pak to do budoucna ničí. A jak se to jmenuje, pane bože, ty bufery na těch tlumičích, nebo co to je. Jo, tady to se týká předních kotoučů, tohle není prasknutý, to je odraz odrávku. Jo, když půjdeme do strany, tak se to hejbe. Kotouče mají na sobě už vroubkování, mají trošku hranu, takže bych to řešil výměnou předních kotoučů, rovnou pochopitelně i destiček a dá se podívat i na ty třmeny, když už to bude rozhozený, jestli jsou písky orezný nebo ne. Co se týká svodů, vypadají celkem pěkně. Tady jsem koukal, že jeden svod zevnitř, tady ten má tady nějaký hrbolky, nějaký promáčklinky, jo, tady v těch místech mezi těma prstama, vlastně nad tím olejovým filtrem, jsou trošku poškozený, jinak vypadají hezky. Tak já si překleknu k motoru. Tak, tady máme motor, klasická 600 padina, asi nemáme tady o čem. Tady žádný únik moc nevidím zepředu, i když tam jsou ty kábly, takhle. Nic asi extra, co by stálo za řeč. Tady taky nic. Tak, přimístíme si ještě k Wayfuku, aby jsme ho dojeli celý. Jo, tady ve spoji klasicky trošku rzy, normálka. Wayfuky už nejsou originální, jsou tam kopie. Tady se nám láme světlo. Tady něco na tom Wayfuku se asi dělo. Takže tady je vlnka a tady taky. Jo, už tam jsou dávané kopie, nejsou to originály, takže to asi k Wayfukům. A boční kaslíček tady odřenej, tady odřenej, tady mu chybí kousek barvy, jinak vypadá obstojně, tady mu chybí spodní čudlík, bude urvaný, tenhle tam drží, tenhle taky drží. Jo, na tom chromu na sedle je tady nějaký bordel nalepený. Jo, je to něco nalepenýho, není to ten chrom, nebo je to ten chrom, ne, je to nalepený, je to tam něco nalepenýho, nějaký bordel nebo něco, já jsem to měl jenom vapkou, takže nic extra, dvakrát jsem neleštil. Koukám, že tady kolo, jak jsem stříkal, jak jsem se ho spíš zašpinil, než umyl. Tak, to máme z téhle strany asi všechno. Jo, nemáme nádrž. Na to bych úplně zapomněl. Tady chybí trošku barvy, protože tady je nádrž prohnutá, jo. To zkusím vzít takhle, jo, ten nápis Honda je trošku ve vzduchu. Zkusím to tam zaostřit, jo. Vidíme to, jo, to světlo se tam láme. Takže ten nádrž z téhle strany, už tady koukám, že u řídítek má odřeninu, Thailands a tady ten roh nádrže už trošku je narezlej, ale není to nic strašného. Tak přejdeme k zadku, když už jsme tady. Světlo, blinkry, tady už se to loupe, ta černá barva, jo, to je oloupaná barva, to není špína.
takže to nepůjde umýt. Zadní držák je tady trochu odřenej. Teď jsem tady dával z jinačí motorky, jo, protože ten držák tady nebyl. Padá to nebo ne? No trošku to padá, snad to vydrží. Ten držák na té motorce nebyl. Skoro okolností jsem kupoval na 750 bazarovej, s tím, že to nakonec byla 600 padina, tak mě ho pán vracel a tak se mě tady docela teď šiknul, tak jsem ho tam hodil. Já tu motorku posnu, ať nám nespadne, protože je s touhle stranou ve vzduchu a vrátíme se k motorce. Tak teda, tahle strana má úplně to stejný s těma wayfookama, že tady je nějaká vlnka. Jo, zkusím zabrat ze spoda. To tam bude vidět. Ale je to taky prostě kopie, už to není originál ten wayfook. Jo, je takovej špinavý, modřený, nevím. Co se týče tady kaslíčku, jo, ten stav je vidět. Tady nějaká špína stečená, to jde dolů. To samé je na sedle, ta motorka musela pod ničím stát. Pod ničím stát, co prostě na ní tam něco kapalo nebo tak. Tady je druhá strana motoru. Tady koukám, co je tohle u těch válců. Něco napatlanýho, možná, že podmazávali víko ventilu, jak to mají zvykem. Jo, jinak tady teda druhá strana motoru. Tady svody z druhé strany. Tady je ten poškozený svod, ten druhý. Jo, tady je to vidět. Se mu asi někdy v minulosti něco stalo. Druhá strana toho předního kola. Mrknem na tu nádrž. Já to zase, ne, takhle ne, to mě zase spadne. Ono jak pršelo, tak ta zahrada je měkká. Jo, tady má nádrž nějakou tečku. Tahle strana vypadá líp. Nějaký škrábance, jo, tady všude jsou. Takže ne. Není to prostě nová motorka. Tady je vrch nádrže. Podíváme se dovnitř. Tam si myslím, že to bylo celkem čistý. Jo, tam je to pěkný. Jenom tady kolem toho víčka nahoře to je orezlý, ale v nádrži myslím, že to je vidět, je to čistý. Já to zavřu. Tak, k sedlu ještě, jak jsem říkal, na tu motorku něco jiného muselo kapat nebo teklo, protože na tom sedle tady, jo, je to všude nalepený, ono to jde dolů. Když se to drhne, tak to jde dolů, ale manželku nemám doma, tak to nemá kdo vydrhnout, tohle taky. To znělo asi hnusně, ale to není práce pro mě. Spodek sedla, jak to vypadá pod sedlem, jo, tady nějaký starý malý manuál od motorky v té brašničce. To tam necháme, je to tady trošku mokrý, jak jsem to myl. Motorce je úplně nová baterka daná, tu jsem tam objednával, dával, takže je to s novou baterií, aby to startovalo. A my si zkusíme hodit ten start. Jo, teď chytla pěkně, protože jsem měl nastartovanou. Takhle zní ten motor. Zvuk motoru bych řekl takovej, ne suprovej, ne strašnej. V tuhle chvíli takový normální na ty kilometry. Trošku si zvýšíme otáčky. Myslím, že je dobrý. Jo, motorka není studená, jo. No, myslím, že to jde pěkně. Já si vezmu přilbu a hodíme si teda na tom jízdu. Snad ještě povolí víc ta brzda, a nebo si to pak řekneme, jak to dopadlo.
Tak, máme po jízdě, trošku tady hučí ten kamion, sám nakládá dřevo, tak to nepřičítejte špatnému motoru. Ej, koukám, jo, to není mokrý, dobrý. Takže motorka, furt přibržďuje to přední kolo, jinak přední brzdu, to jsem brzdil, když jsem jel tam, tak jsem zastavoval na přední brzdu, brzdí dobře, ale přibržďuje. Když jsem vlastně jel zpátky k bráně, tak jsem používal převážně zadní brzdu a ta taky brzdí. Nechtěl jsem ji posílat úplně do smyku. Takže takhle to je za chodu teda. Koukám, že to má vysoké otáčky. Ale v reakci na plyn bych řekl, že super. No, pěkně to jde nahoru, otáčky pěkně padají dolů. Co se týče klaxonu, funkční světla teda nám svítěj, zkusíme dálkový. Jo, přepínáme, zkusíme blinkry. Jeden blinkr, druhý blinkr, mrkneme na zadek. Tady nám bliká, hodím to do stínu, tak. Zkusíme druhou stranu blinkru. Taky nám bliká. Zkusíme tu brzdu zadní. Jo, bliká to, ono stojíme proti sluníčku, já zkusím ještě páčku. Asi taky. Takže to máme světla, blinkry. Vypl jsem to, vypl. Tak já to chcípnu. Zkusíme si znova teplej start, ale ten je úplně v pohodě. Takže takhle teplej start. Jestli chce někdo takovou krásku, nekrásku, tak tohle já si to praví. Jo, shrneme si to. Při koupi motorky, co je potřeba, určitě mrknout na tu přední brzdu, po případě vyměnit ty kotouče, destičky, mrknout na ten pístek, jestli je odezlej nebo ne, když tak zrepasovat, aby to brzdilo suprově. Určitě pokavať, asi bych to řešil, vyndal bych ty karburátory, pořídil bych opravní sady, nebo bych to dal někomu, kdo s tím má zkušenosti, ať to udělá, pokud kupující to bude chtít po nás, není to taky problém. Potom ta kosmetika tam prostě je, jak na té nádrži, na těch bočních plastikách, takže asi takhle. Je to teda z Německa, je to dovoz, papíry jsou na přihlášení, dovozový STKčko nebo přihlášení na vaši osobu přímo vám můžeme nabídnout. Pokud chcete, Aarone, pokud chcete víc informací ohledně přihlašování a všeho ostatního, tak můžete jít na www.hrdinamoto.cz, kde je kolonka přihlášení a informace o tom, co stojí přihlásit takovou motorku, jak to prochází a všechno ostatní. Tady u té motorky to je jednoduchý, dovozový STKčko, 1400 korun, výpis z dekry kvůli technickým údajům motocyklu 2650 korun a pokud to bude chtít po nás, platí se tam služba. Takže Honda CB 650.